It's just us now. So what's in here anyway? A fast way out of this fucking place. Temná atmosféra, převaha ze strany nepřátel, zoufalství, rodina. Tak by se dal popsat každý díl v sérii Gears of War. Krom velké porce brutality série přináší i dramatický příběh o boji lidí proti lokustům. 4. dílu se chopilo jiné studio a dokázalo nám, že umí navázat na styl předchozí trilogie a posunout příběh jiným směrem. 4. díl se točil hlavně kolem rodiny a 5. díl posouvá celý příběh na zcela novou metu a více se zaměřuje na psychiku postav v tomto válkou rozpolceném světě. Je mi jasný, na co právě myslíte. Xbox nemá tolik exkluzivit jako konkurence, to však neznamená, že jim nevěnuje potřebnou péči. Gears 5 je již 6. titulem v sérii, pokud nepočítáme Gears Pop, a přesto dokáže přinést originální příběh plný emocí, brutality a překvapení. Oproti 4. dílu se nezaměřuje hlavně na vztah JDho a jeho otce Markuse, ale navazuje na konec předešlého dílu a rozebírá nejen pravý původ Kate a Swarm, ale dokonce odkud vůbec před několika lety přišli lokusti. Příběh tak nabírá zcela jiného směru, kdy krůček po krůčku propojuje celou sérii dohromady, ale zároveň přidává novinky. Two things I dislike, Baird. The Cog and children. You've brought me both. Two things I dislike? Old men and deserts. And yet, here we are. I like this one. Follow me. Stejně na tom jsou postavy, kdy se nám vrací staří známí jako je Paduk nebo Baird, ale prostoru se dočkají i nováčci, hlavně robot Jack, kterého si díky své osobnosti rychle zamilujete. Jedná se o milého robota, který se povahově může podobat rostomilému Volimu nebo Artuovi. Příběh je rozdělen do 4 aktů, které vám zaberou klidně až 20 hodin. První a 4. akt jsou více lineární a rychle posouvají příběh kupředu. 2. a 3. akt dokáží herní dobu až zdvojnásobit, protože se ocitnete v otevřených lokacích, které obsahují poprvé v sérii i vedlejší mise. Představení vedlejších misí byl od tvůrců výborný krok, protože si můžete vybrat, jestli vám jde pouze o hlavní dějovou linii, nebo chcete rozšířit své vědomosti o události ze světa Sera. Vedlejší mise vás ovšem neodmění jen tím, že se budete moci před kámoši vytahovat, že jste více znalí série, ale zároveň přinesou podstatná vylepšení Jacka. Série již delší dobu potřebovala posunout soubojový systém na novou úroveň, protože ruku na srdce, cover-based systém působí trochu zastaralé. Nově můžete dávat rozkazy Jackovi, ten tak dokáže ochromit nepřítele, na chvíli nad ním převzít kontrolu nebo aktivovat elektrickou minu. Donutíte tak jednotky Swarm hordy opustit jejich kryt nebo získáte možnost přesunout se. Zde ovšem novinky nekončí, protože Jack umí dočasně vylepšit i vás. Můžete se tak zneviditelnit, získáte ochrannou bariéru nebo se z vás stane tank. Všechny schopnosti můžete vylepšit za nazbírané součástky. Zde se vracíme k plnění vedlejších úkolů. Jack tak znatelně posílí své vlastnosti. Místo ochromení může nepřítele zmrazit nebo označením dodá způsobené poškození. Hra vás tak nutí nejen taktizovat, ale zároveň i vybíhat z krytu. Jen je škoda, že se hra od cover-based systému neposunula trochu dál. Určitě si říkáte, že otevřený svět může trochu sklidnit tempo hry, jenže na to je moc pustý. Krom vedlejších misí totiž nic neobsahuje, takže většinu času budete na svém skigu cestovat napříč sněhovými a písečnými dunami a po chvilce se začnete nudit. Bylo by ideální, kdyby následující díl ponechal vedlejší mise, ale lépe implementoval do hry. Zároveň by nebylo na škodu dát hráči více volnosti, co se týče kamery, například v běhu, protože v moment, kdy běžíte i mimo souboje, tak je až příliš moc upoutaná na hráče. Nejedná se ovšem o něco, co by znatelně narušilo hratelnost. Co ale naruší hratelnost, tak to jsou technické chyby, které se objeví hlavně v akcí nabitých scénách. Textury se občas nestíhají načíst a párkrát mi hra dokonce spadla. Věřím ale ve vývojáře a určitě se většina chyb opraví s Day One patchem. Pojďme si tedy shrnout, jak na tom nejnovější exkluzivita pro Xbox je. Příběh je dechberoucí a upřímně nejednou jsem brečel. Hlavně jsem se hlídal, abych vám během recenze z příběhu nic nevyzradil. Gears 5 posunul sérii po téměř všech stránkách novým směrem. Bohužel nějaké starší mechaniky stále pozlobí.
Bylo těžké určit finální míru doporučení titulu. Dáváme tak výbornou 8. Pokud jste ovšem fanoušci série nebo scháníte titul, který můžete hrát i s kamarády na PC, s klidem si přidejte ještě jeden bod k dobru. Teď nám nezbývá nic jiného, než se modlit, že se 6. dílu dočkáme brzo a já doufám, že ho opět dostanu na recenzování já.